Požár bývalého internátu v Chebském Poohří minulý týden vyvolal živý zájem veřejnosti. Původně některá média přinesla zprávu, že zasažena byla vila po fotbalistech, kde v současné době sídlí noclehárna farní charity. Nakonec se ukázalo, že plameny zachvátily vedlejší budovu, která je už delší dobu neobývaná. Kolem 5 hodin ráno si požáru střechy bývalého internátu všimla hlídka policie. My jsme na místo poslali 4 jednotky hasičů, ti zhodnotili požár většího rozsahu, že ten je špatný přístup k tomu objektu, takže to operační středisko vyhlásilo druhý stupeň plachu, což bylo v finále 8 jednotek s 10 zásobovými auty. Zásah probíhal jednak zevnitř, kdy se hasiči museli dostat pod střechu do 4. patra, a také z plošiny. Během zásahu se propadla většina střechy. Plameny se podařilo dostat pod kontrolu kolem 6. hodiny ráno. Dohašování probíhalo ještě dalších 6 hodin. K večeru ale opět začal vycházet kouř z budovy, takže se vrátily 2 jednotky. Jednotka dobrovolných hasičů zůstala hlídkovat až do čtvrtečního rána, kdy byl objekt předán majiteli. A jaká vznikla škoda? Předběžně na 500 000 korun. V tu chvíli vyšetřovatel pracuje pouze se 2 verzemi příčiny požáru, a to je buď úmyslné zapálení, anebo nějaká nedbalost při používání otevřeného ohně. O tom, že se v objektu zdržovali bezdomovci, svědčí podle vyšetřovatelů nalezené osobní věci. Během letošní tuhé zimy se podle hasičů rapidně zvýšil počet požárů s podobnými příčinami.